Ahoj, jsi teďka ve starém Plzenci, no, vypadá to. Ale proč jak docela zabíjí tady, jako ty, se toho nebojí, no. Od odbočené doprava, on má je to přijel po chodníku prostě. Přímo doprostřed si stoupne. To byl dlouhý blinker, ti došlo palivo do ní. Paní ve Fabě je chytřejší než profesionální řidič v autobusu, to bylo. To je halus. Ahoj, zdraví vás Kristýna Lechtová. Taky už vás nebaví nekonečné projíždění e-shopu jako mě. Jo, nemáš zač. V pohodě. Když je ti pustím zás. Nemáš zač. V pohodě. Jako mohla by si popojet, no. Nepopojede ani 2 cm.
Tak to jo. Tak to je v pořádku. Kráv, to je extrém. Jeď ty vole. Tak odboč ty vole.